Rychlý konec hradeckého Mountfieldu v extraligovém play-off udělal vrásky na čele nejen fanouškům, ale i vedení klubu. Podle generálního manažera klubu je nad čím se zamýšlet. Ta základní část, kdy jsme skončili na 5. místě a přímo jsme postoupili do čtvrtfinále, tak ta se nám povedla, protože musíme brát v potaz to, že letos jsme měli velké problémy s hráči se zraněními a s dalšími vlivy, které negativně působí na tu sestavu, takže to si myslím, že se nám podařilo. Ale pochopitelně jsem hodně zklamaný z toho play-off, kdy jsme měli sice velmi těžkého protivníka, na druhou stranu si myslím, že jsme mu až tak způsobem to neskomplikovali a určitě jsme měli vyhrát nějaké zápasy, když ne postupy, tak jsme aspoň měli tu sérii ne 4-0, ale hrát trošku jinak. To jsem jako dost zklamaný, takže musím říct, že celkově ta sezona ve mě zanechává takový dost rozporuplný pocit a nemyslím si, že byla úspěšná, to znamená, že máme na čem zapracovat. Byť je to čerstvé a další sezona je daleko před námi. Už nyní se vedení klubu zamýšlí nad změnami nejen ve složení kádru. Určitě se kádr změní, určitě dojde ke změnám. My budeme chtít vhodně posílit kádr jak v obraně, tak v útoku. A určitě někteří hráči, kteří jsou třeba pod kontraktem, tak tady podle mě nebudou. Ale to teďka bych samozřejmě říkal jmenovitě, tak to ani nejde, za prvé nové hráče můžeme podepsat až od 1.5. A my teďka s trenéry a s majiteli a s představenstvem budeme řešit, co s hráči, kteří jsou tady, jestli splnili očekávání, jestli tady budou pokračovat, a nebo jestli se s nimi rozloučíme a dáme přednost mladším nebo jiným hráčům. Hokejisty teď čeká odpočinek. Zhruba na konci dubna pak začne příprava na nový hokejový ročník.